A jste najen? Tak... Já už večeři nebude nic. Já vezme tě. Tak jak se mám? Já říkám se sobě, nejste. To je lidí tady. Známe, jste hrůzný. To je hrůzá. Já jsem říkal, jako tady nebudu znát a ono najednou. A to vypadá. Teď je to krásný, takhle, no. No. Idiotka. Mm-hmm.